Dobrý den, moje jméno je Ondřej Toman a jsem studentem Gymnázia Františka Křížka v Plzni. Mými kolegy, kteří se mnou dělají na této práci, jsou Jakub Zikmund z Infisu a Matyáš Mlnařík ze SPŠE, také v Plzni. Život slabozrakých a nevědomých lidí je neskutečně náročný a my se ani nedokážeme představit. Cílem tohoto projektu je jim pomáhat a tento život jim alespoň lehce usnadnit. Na začátku jsme přemýšleli, jaký problém budeme řešit a zároveň, jak ho vyřešíme. Dali jsme si jednoduchý cíl, a to sestrojit technologické nebo inovační zařízení, které jim bude pomáhat každý den. Přemýšleli jsme, jak ho zabalit a jaké konkrétní problémy bude řešit. Věc, kterou má každý slabozraký člověk u sebe, jsou brýle, tudíž to zabalíme do brýlí. A zároveň, co to bude dělat? Rozhodli jsme se pátrat přímo u zdroje, tudíž jsme v prosinci minulého roku uzavřeli spolupráci se základní školou pro zrakově postižené v Plzni a mluvili jsme s vedením této školy. A například paní ředitelka nám řekla, že největší problém, se kterým se potýkají při výuce, jsou extrémně nákladné nástroje, které potřebují. Například taková velká lupa, která dětem zvětší text fontu například 12:40, tak aby to mohli přečíst, se cenově pohybuje kolem 20 000 korun a její elektronická verze klidně 130 000. Zároveň není multifunkční a nedá se pořádně přinášet a vynášet mimo školu. V tuto chvíli jsme si řekli, že tohle je problém, který bychom rádi řešili. Naše brýle fungují jednoduchým způsobem. Uživatel zmáčkne tlačítko, to vyfotí fotku kamerou a integrovaný čip ji pošle dál. Kam ji pošle? Pošle ji do naší aplikace. Tato aplikace se jmenuje Beacon a funguje jako jednoduché ovládací centrum a zároveň jako most mezi brýlemi a cloudem, kde se poté zpracovávají všechny data a tvoří výstupy. Má jednoduchý design, který nemusí na první pohled vypadat designově nejlépe, ale hlavně je navržený tak, aby se klidně i nevědomým lidem jednoduše ovládal. A například toto tlačítko, jaké pořadí ovládání, při odstisknutí vám nebo uživateli přečte a nahlas poví, jak je aplikace rozvržená, tak aby věděl, kde jaké tlačítko hledat. Dá se zde například upravovat hlasitost reproduktoru v brýlích, který vlastně přečte ten výstup. Co se cloudu týče, ten také není naprosto složitý. Mobil vyfotí fotku, tudíž vyfotí, co uživatel vidí. Pokud si chce přečíst například nějaký text, jako je například meníčko v restauraci, ten pomocí mobilu přijde právě sem do cloudu a cloud je rozdělený na dvě části. Na OCR, což je rozpoznávání textu, ten rozpozná text na fotce a předá ho velkému jazykovému modelu, který momentálně používáme Vertex AI, ale v budoucnu bychom rádi používali Gemini od Google, jelikož i naše rozpoznávání textu běží na Google Cloud, který jsme zvolili například místo Microsoft Azure nebo Amazon Web Services z toho důvodu, že nám vyhovovalo jeho ovládání a celková uživatelská přívětivost. A poté už cloud připraví, nebo tento jazykový model připraví vlastně lidskou odpověď a tu reproduktor v brýlích už pouze přečte. Na začátku každého projektu je důležité si říct, zda má vůbec cenu tento problém řešit. Tomu se říká validace.
My jsme na začátku to měli poměrně jednoduché v tom, že už od začátku se Zrak PM, té základní škole, náš nápad líbil a chtěli s námi spolupracovat a v budoucnu budou i naším prvním zákazníkem. Ale zároveň jsme prošli mnoho soutěžemi, jako je Red Bull Basement a Samsung Soul for Tomorrow či Space for Talents na Západočeské univerzitě, kde jsme komunikovali s mnoha odborníky a i od ní jsme získali na náš projekt velmi dobrou a pozitivní zpětnou vazbu. V budoucnu máme mnoho cílů. Nyní máme za sebou už jedno testování právě ve Zrak PM, ale v budoucnu bychom rádi naše brýle co nejvíce zdokonalovali, tudíž sem budeme chodit jen neustále dál a dál testovat. A tak dlouho, až se jednou dostaneme do fáze, kdy budou fungovat téměř bez problémů a budeme je moct začít hromadně vyrábět, tak aby už mohli začít pomáhat dětem. Zároveň bychom po Zrak PM rádi uzavřeli spolupráci i například s Tiflo servisem a Tiflo Centrem, což jsou další organizace pomáhající samozrakým lidem zde v Plzni, čímž rozšíříme naši klientelu a uvidíme, kam nás budoucnost zavede. To bude ode mě vše, děkuji za pozornost a přeji hezký den.